Čau. Nazdar, nazdar. Vítejte u nového videa. Dneska bude super den, protože jsem tady s Vaškem Kolářem, kterýho už určitě dobře znáte. A vytáhli jsme můj mini kicker. Máme tady já dirťáka, Vašek nový fosforový street trialový kolo, že bude vidět přes celý sídliště. A uvidíme, jestli najdeme nějaký dobrý spoty s mini kickerem, možná bez mini kickeru. Uvidíme, je kosa jako blázen, takže jdeme jezdit. Jdeme na to. Tak jsme na prvním spotíku, který jsem našel. Je to teda na začátek docela hustý, na to, že hlavně skoro mrzne. Takže tady máme mini kicker, zábradlí a jako nějaký jakoby dopad. Takže je to jasný gap tady přes to. Uvidíme, no. Je to docela jakoby na první věc, na rozježdění, dobré. Jo. Tak co na to říkáš? Je to docela hustý a jsem zvědavý, jak tamhle dole pak budu brzdit do toho stromu. Já jedu, jo? Vždycky první pokus, tyjo, úplně naslepo. A nebylo to tak hrozný, jak jsem si myslel, že to bude. Jdeš dobrý. Tak jo, dobrý, jedu. Jo! Je to furt úplně stejně nepříjemný. To zábradlí tam vidět. Mám hrůzu, smrt ve očích. Tobogán nádherný. A co? Tak ještě, co aspoň, ještě aspoň jedno. Ještě bych dal báro. Jako, je to fakt docela nepříjemný. Ten spotík, takže nějak bych to nehrotil báro. Myslím, že bude akorát. Tak tady stačilo, jdem najít něco jiného, něco pro Vaška. To je pravda. Asi nikde jinde. Tak jsme přijeli jsme na spot číslo 2 a našli jsme tady takovouhle zítku, kterou normálně bychom neměli šanci vůbec nic asi moc vymyslet. Možná Vašek by tam vyskočil, ale já určitě ne. Hákem. Takže s kickerem snad něco vymyslíme. Já možná, co kdybych já začal jenom manuálem. Tak OK, dáme prvně jenom manuál. Dobrý. Jedu. Myslel já, ale můžeš i ty. Až moc lehký. Ne. Tak málo chybělo, no, kámo. Teď vypadám jako blbec, že ty jsi to dal na poprvý a já ne. Co je? Jsem se nějak rozvášnil. Dobrý manuálek. Ty vole, já jsem se tak leknul. Já jsem přesně čekal, že mi prostě spadne to přední, že jo? Na konci. Na konci. To tak většinou bývá, no. Ty vole. Tak počkej, tak do třetíce. Jo. Tak druhou věc, dám manuál a tam napředek do takové 108. Jsem zvědavý. Já vám to hned ukážu. Wow. Dám manuál a pedal flip na konci. Peace.
Pojď! Yes! Nice. Díka, ale. Pěkná práce. Hned kousek jsme našli takovýhle vol, lehce nakloněná zeď. Mám jít první pokus nebo pojedeš ty? No, jeď, jeď. Jeď, jeď, jeď. A to mám na špatnou stranu. To je pravda. Moje zápěstí. Dobrá rána. Jsi na řadě, kávo. Jeď, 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 ale, ale, ale. Jo. Smrt jsem měl v očích teďka. Špatný, akorát je to rána teda jako do ruk, prase. Bolí to pěkně, do, na tu placku. Wall ride do feky. Bude takový test spíš toho minikikru, jestli to vydrží, když do něj dopadnu, nebo jestli se rozlomí. Ještě mi napadla jedna věc, když jsme tady u té zdi, že bych zkusil wallride do 108D. A jediný co, že je to tady trochu do kopce, takže nevím, jestli to úplně bude reálný. Nevím, jestli jsem to vůbec někdy dělal, wallride do 108D. Myslím si, že ne, ale myslím, že by to tady mohlo jít, tak musíme. Pojď si. Nerváček. Aspoň nebyla taková zima, ty vole. Už teď musím. Pojď. Jo. No. Hele, lepší to nebude do té trávy. Jsem spokojen. Dobrý to bylo. Tak jsme se posunuli o kousek dál zase. A Vašek si tady vymyslel takovou lineu manuálem, který je docela velký výskok z toho kikru. Tak jsem zvědavej. Hele, je to fakt docela vysoký. Je mi to skoro jako po hlavu. Že to bude mít nějakých 180 cm. Takže docela mazec. Dobře. Pěkně, ty vole, nahned. Když už jsme tady, tak bouchnu tady jedno rychlý báro, protože bárem neurazíš. Jo. Pěstička nesmí chybět na žádném videu, kámo. Dobrý. Dost dobrý. Jsem na sebe hrdý. To byl zase jednou nápad. Ale to byl tvůj nápad. Tak abyste to pochopili, tak Vašek má nově udělaný auto na exibice. Má tam takovou platformu na střeše, tak to chce vyzkoušet pořádně. A pomalu se nám smráká, takže to bude asi závěrečný trik, závěrečný pokus něčeho tady v tomhle tom videu. Tak. Pojď na to, šéfe. Můžeš. Paráda. Nebylo to tak těžké, jak jsem čekal. A... Hele, díky. Děkuju, kámo. Dneska zase je docela dobrý den, přestože ty podmínky nebyly úplně nejlepší. Tak jsme si to užili, doufám, že i vás to bavilo. Určitě nezapomeňte sledovat i Vaška YouTube, Instagram, všechno bude dole v popisku. Takže díky moc. Díky moc a mějte se pěkně. Čus. Čau.